Přední stěrače se vyměňují obvyklým způsobem. Při zapnutém zapalování a vypnutém motoru posuňte páčku pro ovládání stěračů do nejnižší pozice, aby se uvolnily lišti stěrače z výka motoru. Zvedněte rameno stěrače předního skla a stiskněte tlačítko pro uvolnění lišty stěrače. Za účelem zpětné montáže nasuňte lištu na rameno stěrače až k příchytce, ujistěte se, že správně zapadla a spusťte rameno stěrače.